Ahoj, já vás vítám u 26. dílu Plant Tykonu. Dneska to bude možná zase krátší video a bude to takový video, takový menší žertovní, že budeme mít free květiny, to znamená kytky za 0 korun. A sice teda teďko moc nevydělám, ale nevadí. Měli by to brát rychle, doufám, teda když jsou zadarmo, když prostě nestojí vůbec ani korunu, je to prostě fríčko, jak vidíte. Není ani jedna květina, která by stála, tady ještě teda mám upravenou. A já se teda omlouvám, ale ještě si udělám teda tuhletu, že si ji nasemením, protože je za 50 korun. Zrychlím si to touhle barvou, aby mi rychle vyrostly semínka, tři mi budou stačit, já si to teda udělám. A jak jsem říkal, všechny květiny by teďko měly být teda za 0 korun, mělo by to být fríčko, takže já dám seal all a jdeme prodávat. Snažil jsem se, aby ty videa byly takový ty kratší, jak jsem říkal. A uvidíme. Já do toho teďko nebudu mluvit, ať si kupuju kytky za 0 korun. Zda nám to teda nebude odečítat, nemělo by to odečítat, uvidím. Pokud jestli si to nikdo nebude brát, berou si to, takže je to dobrý. A jak jsem říkal, jde to rychle na odbyt, protože jsou za 0 korun, takže proč by si to nebrali, že jo? Takže nás zbývají teda ještě asi 3 květiny, 4 květiny. Takže si musíme počkat, ještě nám to všechno dokoupěj. A se tady to bude jako jejich žertovní let's play. 26. A v dalším díle bude určitě další pro vás překvapení. Pro někoho to možná bude mrzutý, pro někoho ne, ale uvidíme. Já teda tady koukám, že mám ještě jednu kytku, kterou mi mají koupit. Poslední kytku, nebo možná dvě, koukám, že to vypadá, že to budou dvě kytky, dvě ještě si mají koupit. A což se děje, jako že to nikdo nekupuje, když je za 0 korun. Já si myslím, že to bude rychle vykoupený teda. Když jsou prostě všechny kytky za 0 korun. Je to let's play teda, jak tam máte napsaný, pár dílů let's playů bude v sobotu a v neděli toho Plant Tykonu. Což je zrovna dneska, takže dneska máme sobotu, což znamená, že bude pár dílů, možná jeden, dva, jo, já jsem nechtěl dávat dva nebo takhle, protože nikdy nevím, kolik jich udělám. Takže máme vykoupeno, já mám připravený zase opět prázdný květináče, já jdu teda do hlavního menu, no a tímhle teda tenhle let's play končí, no a u dalšího let's play zase ahoj.